Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 2, cvičení 2, přečteme si zadání. Příklady vypočítejte. Výsledky příkladů, které jsou větší než 20, vybarvěte žlutě. Podívám se na ty příklady, ty vypadají velice jednoduše. Pojďme si nejdříve něco nacvičit. Půjčím si z předchozího cvičení. Tady. To Peksaso, a jdeme na to. 38. Který příklad má zde výsledek 38? Kdo ho ukáže rychleji než já? Tady? Výborně. Tak, a jdeme. 14. Ukazujete už sem? 10 plus 4? Výborně. 18. Kam ukazujete? Ano, 10 plus 8. Výsledek příkladu 20 plus 6. Tady jste i hned našli 26. 30 plus 2. I hned pod tím. To mě trvalo déle než vám. Hm. 23 rovná se... 20 plus 3. 17 rovná se... 10 plus 7. 29 rovná se... 20 plus 9 a už se blížíme ke konci. 30 plus 5, 35. A vyšlo nám to. 20 plus 5 rovná se 25. Jak dlouho nám to trvalo, 43 sekund, tak vy možná budete rychlejší, ale vrátíme se do cvičení a jdeme psát výsledky. Takže 10 plus 9, už to slyším, 19, 20 plus 9. Ano, tady nám přibyla desítka, takže tady taky. 29, 30 plus 9, 39. Diktejte mi jenom výsledky. 14, poslouchám. 24, 34. Výborně, takže jsme to zvládli. Dva sloupečky, ale já bych to tady rád dočetl. Výsledky příkladů, které jsou větší než 20, vybarvěte žlutě. Tak pozor, abychom na to nezapomněli, takže si na těch dvou sloupečcích, které jsme ukázali, si ukážeme ještě tohleto. Takže co je větší než 20? 19, ne, ale 29 a 39, 24, 34. Tak fajn pro jistotu ještě rychle kontrola řešení, máme to správně. Tak jo, tak teďka ten, to cvičení dodělejte samostatně celé, ale pozor, nezapomeňte na ty, na ty uh, žlutý vybarvování,